dneska nám vysvětlila, jak procvičuje a cvičí stehna, jak procvičuje hyždě a jak cvičí bříško. Laďka nám ukázala veškeré stroje, vysvětlila, kolik opakování, vysvětlila, jaký váhy, jak dýchat správně, takže pro budoucí závodnice je to velký přínos. S Laďkou veľmi spolu dobre vychádzame a ma o to požiadala, či by som teda sem neprišla ako host, tak som určite povedala, že áno a veľmi rada som tu a podľa mňa to bolo úžasné. Nejzajímavejšia otázka bola asi, co děláš, když máš hlad? Tak nic, no, piju kávu a vím hodne zeleniny. Mně se to hrozně líbilo, já jsem byla hrozně nadšená, věřím, že dámám se to taky líbilo, bylo to fakt super. Přišla jsem sem, protože mě velice zajímá jakoby bikiny a chtěla jsem se dozvědět něco víc a hlavně jsem chtěla vidět Laďku na vlastní oči. Se mi hrozně líbilo, že upřímně odpovídala na ty otázky, že i jakoby mimo nebylo to jako podle příručky, že bude půl hodiny mluvit o stabilizaci, půl hodiny o cvičení, ale že ty slečny se mohly všechny zeptat na ty konkrétní věci, jak zahání hlad ona sama, jestli má nějaký problémy s psychikou, že to prostě opravdu chtěla předat dál. Unfortunately, I don't train that often, but when I get the chance to train, I basically take what she shows us and I try and do the same thing in the gym. Tím, že jsem měla teď seminář zadeček, bříško a nohy, tak bych chtěla zase udělat ramena, ruce, záda, určitě jo, do budoucna další seminář.